Ahoj milí diváci, vítám vás u nového videa, u dalšího knihorádce a pojďme se podívat na další knižní kousky, které nás zaujaly. První knížkou je Tisíc kousků tebe, kdy hlavní hrdinka cestuje z dimenze do dimenze, aby našla vraha svého otce a v každé té dimenzi, ve které se ocitá, nachází částečně i sebe a ten příběh je velmi složitý, ale velmi propracovaný, takže doporučuju. Další knížkou je Krom obyčejná pouť Barnabyho Broketa od Johna Boyna. Tato kniha pojednává o Barnabym, což je chlapec, který se narodil takže se vzpírá gravitačnímu zákonu. A Barnaby díky tomuhle zažívá spoustu dobrodružství. A jedno takové velké se odehrává, když Barnaby narazí na velký horkovzdušný balón s takovou divnou posádkou a to vám nebudu dál prozrazovat, ale čeká ho velmi, ale velmi zajímavé dobrodružství. Dále tu máme alchymistovou šifru ze stejnojmené série a ta kombinuje alchymii, kombinuje historii, kombinuje dobrodružné vyprávění a vypráví o hlavním hrdinovi jménem Christopher, který se zaplete do záhady úmrtí londýnských lékárníků a ten tady těmhle záhadným úmrtím chce přijít na kloup a samozřejmě je tam spousta akce a nebezpečí a myslím si, že je to krásný příklad typicky dobrodružné literatury. Z kostí a ingoustu je další dobrodružná Young Adult kniha ze série Velká knihovna. V zahraničí je tato série strašně moc úspěšná a vypráví o alexandrijské knihovně, Respektive o hlavním hrdinovi Jessovi, který dostane možnost studovat v této velké knihovně a zjišťuje, že Alexandrijská knihovna není obyčejná knihovna, ale je v ní ukryto spoustu temných tajemství. Pak tu máme další dvě knížky pokračování v sérii Lovci klíčů, a to tedy konkrétně tituly Strašidelné kvílení, což je třetí díl, a pak taky Válka čarodějů, čtvrtý díl. Série hezky pokračuje a je svižná, dobrodružná a myslím si, že se krásně hodí pro všechny čtenáře, kteří ještě úplně nechtějí přejít na takovou tu trošku složitější literaturu a i přesto to má ten svůj půvab. A máme tu Harry Potter čtvrtý díl. Harry Potter a ohnivý pohár, tom krásném novém vydání, takže nevím, co přesně k tomu dalšího říct, myslím, že hry o potra známe všichni, ale pojďme se pokochat tady tou obálkou, která je opět úžasná a já se nemůžu dočkat těch dalších dílů. Samozřejmostí je, že i ty uvidíte v našich videích. A jako poslední knihu z dnešního výběru to mám Černé klubko. Hlavním hrdinou je kluk Markus. On a jeho rodina žijí bez otce, ten prý údajně zmizel během archeologického výzkumu, jenomže jednoho dne Markusovi přichází podivný balíček a v něm je připojený vzkaz od otce. Markusovi to nedá a vydává se tady po těchto stopách pátrat po svém otci. Jak to dopadne, to nikdo neví.